není, je to prostě o tom si ty svoje slabiny, na nich pracovat a snažit se pořád posouvat dál a nemyslet si, že to, co teďka já vím, že je maximum, já vím, že prostě můžu být lepší. Neměla úplně ty vize jít tou sportovní kariérou jako závodní. Taky jsem spíš chtěla být vlastně jako celý rok ve formě, trénovat celý rok, být zdravá, být, mít toho radost, tohle všechno. Takže tím směrem to i ubírám a doufám, že to takhle bude pokračovat. Já často říkám, že se člověku třeba stanou zlé věci, které tu chvíli vidí jako špatné, ale poznáš až za nějaký čas, že něčemu pomohly. Nikdy předtím jsem nechtěl tak strašně vyhrát. A navíc já jsem věděl, že vyhraju. Thank you.